Tutaj mam kameru. Takhle na jaře někdy? Nebo hned v lednu? Podle toho, jak jsou ty zemořské práce, když se od těch 40 do toho trápí. To je síla. Takže tady je to hotový. Nejsou nabouchaný teď. Tam je připravo na tu tři dvojky, tam je skoro nebojí. Tam musí natáhnout ještě kabely. Ale budou kabely. Něco pro vojáky dřív, to ubytování nějaký. Takže toto je 4, jo? Tohle je 4.2, ale tady bude 4.1. A to vzadu, co se táhne tam doleva, to je 6. To je jediný, co je kompletní na konstrukci. Jinak dneska není nic připraveno pro kompletní montáž. To bude 6.
na kterého však můžeme se sestupit. Tak a stoupa, vidím od desáru. Tak však ty se stoupy. Čau, Putin, posesáš. Zavedem kum dáte, kum a stupat. Tak jenom vy, nevím nějací.